Takže dneska vás tady vítáme u Modern Warfare 2. Multiplayer. A jsme zrovna na mapě High Rise. Dobrý, máme Predator. Sniper! Tyjo, já jsem ho málem měl. Já ho taky měl, jak on skočil dolů, že? Sakra! Bum! Sakra! Bum, bum! Hej. Reloading. Ale taktika. Já moc asi nejsem na to snajperování, já si půjdu dolů. Já jsem spíš na to snajperování. Já myslím, že to je... Jo, tady každý kempuje, ne? I don't see anything. Ty bogo. Já jdu mezi ně, kámo. Má UAV, můžeš zasilnout. Jo, to už bude riziko, ne? Tohle byla rychlá úroveň. No, ale on bude rád. Au, sakra! Sakra! Mám jeden kill, co teď? Já ještě ani jeden. Mám triple kill, co teď? Mám triple kill. Já jsem nejhorší, sakra! Jak se mi to snajprování nevyšlo. A mám airdrop, co teď? Cože? Nemám. Jej, kobra. Já jsem chvilku byli krát. Já už mám care page. Sakra, mám jsem ho trefil, mám jsem ho dal Predator. Jo, říct, já jsem spadl dolů. Mám Predator missile. Mám fucking missile. Ha? Já mám Predator patry. Jo, já jsem to... Tak já jsem Sakra, už jsem ho chtěl! Au, au. Ten double kill ale chci dát, no. Tak ale já ten double kill dám, no. Yes! One shot, one kill. Mám už double kill, co ty? Jsi dal aspoň jeden kill. Jsem to dlouho nehrál. Tak ale ty máš Black Ops, víš, a ty jsi to hrával. Black Ops. To hraješ teďka. Další kill. Okay. No, ještě mám jednu střelu a je půl a nemám další kill. Mám další kill. Já musím jít do boje. Ale jenom s 5 pistolkou, protože nemám to. Hejko. Mě nikdo, já nemám ani jeden dead, mě nikdo ještě jednou ani nezabil. To je docela... Neříkám, že mě nikdo nezabije. To je docela pízy, co? Ty vogo, já bych tu potřeboval. A ty bys mi tak pomohl. Plus 20? Jo, asi. Já mám MRC airdrop! Tak dělej! To musím rozdejchat, no. Honek, dělej! Ano. Konečně! Po druhý životě. Pojď, dělej! Už letí! Jirko, tak snad změníš názor na to, že jsem noob, co? Nejseš noob. Au, ty mě zabil! Zabil! Tak tohle se nevydařilo. Je tam jedna Predator missile a 2 Sentry Guny. Takže já jsem borec, jo. Hezký kill. Já dávám hezčí. No.
Furt to natáčíš? Jo. Jo, já mám nový ten. Ach jo. Na Ešky drovné, to je blbá mapa. Já hnedka budu volit taky, jo. Au. Já mám ten Red Urban, takže já mám to červený, ale ještě se vylepším. Jo, já si dám tu, já si Nic. dám místo snajperky si dám Wolf to vektor. skip a Wolf. Tak